Držu hubu. Kážu, jak jsem držu hubu. A nebudu držet hubu. Zkusím říkat, co chci. Ježiši, fuj, to je moc. Pičo, lezeš mi do záběru, ty magore. No co je, pohle. Tři. Má to dobré ty potaje, jestli mě. Ano, vole, mi smokré tričko. A ty vole, chtěl lístek. Tak já vole. Úplně jsem se prostě zasekl, čím měl jsem na ňu, vole, co chce. No a dal si ten lístek aspoň do ruk, nebo ses netrefil? Položil jsem to. Uj. Patří ananas na pizzu, protože ananas na pizzu opravdu nepatří. Ananas na pizzu patří. Drž píču. Kurva, a ty co mám dělat, vole? To je kokot. To je kokot. Ach bože. To není normální tohleto. Dynamické záběry. Tu.
A prostě uš, uš, uš. A proč jde radši uí? Uí, uá, a. Ding, ding, tralení, uí. Drž hubu. Už. Blem, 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 blem. Kurva. Na piče. Drž hubu, jestli se nechce stříhá, to budu muset ještě znova, vole, to. Zpívej, vole. Tak si kokot, vole. A už ho vidím. Tak to ještě čas. Už? Pikachu! Pika, pika! Je! Do prde! Tam něco je! Ježiši Kristi, aj s cyklistami! To bude záznam, pičo.